Jmenuji se Jiří Zlatuška, vystudoval jsem před časem informatiku, také od svého absolvování informatiku dělám, ať již ve výzkumu prakticky nebo jako učitel. Jsem profesorem informatiky na Fakultě informatiky Masarykovy univerzity, to je druhá největší univerzita v České republice, která je význačná i tím, jak se na ní používají informační technologie a internet. Byl jsem dvě funkční období rektorem Masarykovy univerzity, jsem také senátorem parlamentu České republiky a v poslední době i radním v městě Brně. Taková společnost jako Google a její vyhledávací nástroje a nástroje, které pomáhají organizovat práci, jsou velmi využívané. Já osobně, to je konec konců vidět na tom neúplném pořádku, co mám kolem sebe, jsem zvyklý pracovat s informacemi, které jsou občas na sebe jen tak vložené a Google mi v tomto smyslu pomáhá nejen při prohledávání celosvětového internetu, ale mám samozřejmě na svém počítači i Google desktop, kterým se orientuji v podobných zhlucích dokumentů, které mám uložené ve svém počítači. V tom vyhledávači Google je velmi dobré, že zejména ta česká verze google.cz umožňuje plynulé vyhledávání, bez ohledu na to, jestli z hlediska diakritiky jsem to zadal správně nebo špatně. Prakticky vždycky je to vyhledávání takové, že to, co potřebuji, se mi daří nalézt. Google používám hodně často k tomu, že v té nepřeberné změti informací, které jsou na internetu, si tu a tam potřebuji ověřit něco, co se objeví v tisku, co se objeví ve zmínkách kolegů. A tam mi Google slouží jako prakticky každodenní nástroj k tomu, abych si velmi často ověřil to, co se děje. V tomto to považuji za nástroj, ke kterému konkurence má do značné míry hodně daleko.